Dvě skromné a nenápadné knihovnice dětského oddělení Uhersko-Hradišťské knihovny Bedřicha Beneše Buchlovana dokázaly něco téměř neuvěřitelného. Z malé lokální akce s názvem Noc s Andersenem vytvořili celosvětový fenomén, ke kterému se v letošním roce připojilo téměř 1300 spacích a čtecích míst. Prvotní myšlenka vznikla po přednášce psychologa Václava Mertína, který hovořil o tom, jak je pro rozvoj dětských čtenářských návyků důležité předčítání před spaním. Tak my jsme se s kolegyňkou na sebe mrkli a protože jsme věděli, že někteří rodiče dětem nečtou, tak jsme spojili vlastně dvě věci. My jsme se přestěhovali do budovy opravené synagogy a tady nahoře vznikla krásná půdička, tak jsme si řekli, my tam s těma dětma přespíme a půjdeme příkladem a takhle vznikla Noc s Andersenem. My když jsme nocovali ten první ročník, tak nás tady bylo 25 dětí plus asi 6 knihovnic. Když jsme o tom nápadu vyprávěli, o té akci vyprávěli na klubu dětských knihoven v Praze, tak našim kolegyním kreativním se ta akce zalíbila natolik, že ten další ročník jsme se domluvili všichni společně, že se spojíme elektronicky konferenci a že všichni uspořádáme společnou v jeden večer Noc s Andersenem. To byl ten jakože první ročník v roce 2001. O tom, jak se kde nocuje, jaký je program a kdo všechno se zapojuje, mají Uhersko-Hradišťské knihovnice dokonalý přehled. Po všech angažovaných místech totiž požadují zpětnou vazbu. Tyto poznatky pak zpracovávají do jedné velké zprávy a je to docela obsáhlý fascikl. Nocuje se totiž nejen v Evropě, ale doslova po celém světě. V některých místech už teď momentálně noc končí, třeba v australské Sydney už se děti probouzí pomalu a půjdou domů a my teprve do spacáčku pomalu zalezeme. Na programu si dávají v Uherském Hradišti záležet každoročně, letos ale byl přece jen výjimečný. Kromě oblíbených herců Slováckého divadla, hradišťského starosty a kouzelníka Jirky Hadaše se totiž do čtení zapojila také dánská konzulka, a to přímo ve svém rodném jazyce. Prinsessen på erden. Da var engang en prins. Han ville have sig en prinsesse, men det skulle være en rigtig prinsesse. Så rejste han hele verden rundt. Ani v zemi známého pohádkáře totiž snaha českých knihovnic nezůstala bez povšimnutí. 2. dubna tak obě autorky pohádkové noci převzaly přímo v Odense cenu Hanse Christiana Andersena. Ta je udělována těm, kteří významně přispěli propagaci a šíření odkazu slavného severského spisovatele. Laureátkou tohoto ocenění je třeba i dánská královna Margaret II. Pocit je to úžasný, pocit je to krásný a vůbec jsme to nečekali nikdy. V životě nás nenapadlo, že se podíváme do rodiště Hanse Christiana Andersena. Ten první pocit byl takový, jakože někdo volá, dělá si legraci, to bylo první. Pak teda, když to vypadalo, že fakt je to pravda, tak jsem byla velmi dojatá a do dneška ještě žiju v takovém opojení, nebo já nevím, jak bych to řekla, je to velká radost. Mě to velmi těší, protože ty děvčata si to opravdu zaslouží. Za ta léta, co v knihovně pracují, a to je víc než 30 let, tak jim prošlo rukama tisíce dětských čtenářů, z nich mnozí se vrací už jako dospělí a na kus řeči nebo vodí svoje děti a já si myslím, že to je taková ta třešnička na dortu. Takže na víno a folklor zapomeňte. Uherské Hradiště je ve světě známé především díky Noci s Andersenem.